Čau, já jsem se nečekal 11 GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování z modové série hry Euro Truck Simulator 2. V minulém díle jste viděli. Vypadá docela pěkně, OK. A potom tady příslušenství, tyjo, to bude asi nahodně dlouho to tady všechno vybrat. Jelikož tady už máme nápis Scania, tak mi přijde divný pod tím, aby bylo znova Scania, tak tam dáme asi takhle tohle, no. To bude zajímavé, já si myslím, že to je fajn tadyhle ta Scania. To si užijeme velkou srandu, jako. Protože tady do toho kopce to jako vyjet, teď tady je zákaz předjíždění, takže jsou úplně nadšený všichni, že tady musí jet za kamionem, který tady jede tyjo 20-30 km za hodinu do kopce. A já se těším, až tady bude nějaká úplně zapadaná cesta, ale to asi tady úplně hned nebude, no. To bude asi opravdu až tam ta úplně severní cesta, ale tam prostě pak musíme určitě jet. Dneska povezeme náklad konečně tady na sever Islandu. Jsem na to velmi zvědavej, jak se nám to podaří, jestli tam jako se dostaneme nějak v pořádku. Každopádně už jsem vyřešil ten problém s tím zrcátkem, byl to pravděpodobně, buď to bylo kvůli tomu našemu Krazu, anebo Kamazu, který jsme si tady sice nekupovali, ale měl jsem ho tam nainstalovaný. Takže nevím, každopádně radši jsem oba odendal ty mody, takže ten Kras jsem normálně prodal a uvidíme. Jinak co jsem si tadyhle nastavil nově, tak jsem si nastavil na volant přepínání toho, jestli máme řadit manuálně, respektive jestli tam máme sekvenční řazení, nebo automatický. Takže díky tomu vlastně to teďkon bude v pohodě, protože když třeba budeme potřebovat nějak jinak zařadit, tak si to jenom přepnu a nebudeme to muset nějak přes nastavení šíleně tam nějak řešit. Takže super. Ten náklad máme tadyhle kousíček, takže tam rovnou pojedem. Tak a jsem zdravý. Protože ono opravdu, jak půjdeme v tom sněhu, tak to jsme si vyzkoušeli trošku při live streamu, kde jsme vezli jeden náklad, tak opravdu, kde jsme byli kousíčkem jako na tom území, kde už byl sníh, teď jsem to malem to jako nevychytal. Tak jedu, díky, asi možná jsem tam byl moc v cestě, nebo já nevím, prostě jedu. Asi teda prej nezájem. No každopádně, tam právě se mi jako osvědčilo to, že když máme manuální řazení tam nebo to sekvenční, tak si to tam krásně můžeme zařadit, jak potřebujeme a velice se nám to hodí. Takže super. Takže jsem zvědavý, jak se nám to podaří jako odvést. Myslím si, že to bude docela síla, jako tam tím terénem a všim to odvést. Takže ani si nejsem jistý, jestli v dnešním díle to stihneme tam odvést v klidu a v pohodě, protože přece jenom jako asi tam pojedeme hodně pomalu. Je to sice nějakých 500 km, což bychom normálně asi jakože stihli, ale prostě zhruba tak půlka cesty bude asi dost šíleným terénem, no tak to jsem teda zvědavý. Jinak minulý náklad, co jsme vezli v livestreamu, tak jsme nedovezli. Já jsem musel dát jako zrušit, protože jsem opravdu chtěl, abychom si dneska odvezli tadyhle tenhle ten náklad, abychom si se konečně dostali na ten sever toho Islandu. Tak máme to tady, ještě se pojďme na ty další, co tady máme, ne, to je nic zajímavého. Tady tohle, jasně. Jinak u některých návěsů se dá měnit i vzhled, což jsem nikdy nedělal skoro. Skoro nikdy jsem si tady neměnil ten vzhled, ale každopádně tadyhle u toho návěsu, co tady máme, tak tam se nic změnit nedá, takže dobrý, takže si to dáme a jdeme na to. No, tak to jsem teda vážně zdravý. A jsem rád, že už mi konečně funguje to zrcátko teda, takže to nemusíme řešit teďkon. Takže to je jedině dobře. Tak, tady nadsouváme, ok, já to ještě trošku takhle najdu, tak. To jsem si trošku jako nevyměřil, nevím, co jsem přesně dělal, ale dobrý. Pořád mě jako štve, že tady není nějak jako víc rychlostí zpátečky, počkej, já si to schválně přepnu na tu manuální řazení. Tak, ne, není tam víc rychlostí opravdu. Tak dobrý, no. OK, tak já, jako ta zpátečka je fakt pomalá, to je jako věc, která mě tady trošičku jako štve, ale jako na druhou stranu zase až tak extrémně často necouváte, takže se to dá přežít. Tak, dobrý. Tak, a jedem, dobrý, pojď. Tak, super. Tak, předpokládám, že potom si to na tu sekvenční řazení budeme muset přepnout, jakmile budeme někde v tom terénu, s tím, že vzhledem k tomu, že já tady nemám spojku, tak jezdím většinou s tou automatickou převodovkou, ale prostě na ten terén se to opravdu hodí si to řadit sám, protože ono ten automat vám řadí kdo ví jak a potom jako tam zapadnete a když si to přepneme na tu rychlost C1 a máme ji opravdu přepnutou, tak pak máme mnohem větší šanci se z něčeho dostat nebo vyhrávat nebo tak, sice pojedem pomalinku, ale hlavní je, že to nějak vyjedem, což jako v tom terénu se opravdu dost hodí. Tak jsem zvědavý, jak se nám osvědčí i ta převodovka, co máme, ale myslím si, že právě na tadyhle ten terén, jak tam máme tu pomalejší rychlost, ještě tu pomalejší jedničku, takže se to opravdu tam bude dost hodit a doufám, že nás to nenechá na holičkách někde.
Potom si určitě budeme moct jako vylepšit ten tahač, momentálně to nějak řešit nebudeme, nevím, jestli se na malinkou už trochu něco neodemklo, ale myslím, že nějak moc ani ne asi. Každopádně určitě jako až budeme mít nějaký něco víc tam odemčený, tak si tam něco zase potom to odemkneme. Někdo jste mi navrhovali, abych si jakože stáhnul nějaký save, kde budeme mít víc už nějaký level, nebo jak si tam získal ten level. Ale na druhou stranu podle mě je dobrý, že to prostě budeme mít tam, že to budeme muset získat a přece jenom se budeme propracovávat jako z toho začátku, kde nemáme tak výkonný ten táč, až potom nakonec k těm úplně nejvýkonnějším tam nějakým vylepšením a tak dále. Takže já si myslím, že to takhle je nejlepší, aspoň prostě si to bude muset trošku zasloužit všechno, takže proč ne? Jsem zvědavý prostě, jak si s tím poradí tohle Scania, protože ten motor nemá nějak moc výkonný, kolikže to tam je. Není to 360, je to nějaká 420 nebo něco takového, myslím, teď si nejsem úplně jistý. Konec konců, když dáme takhle, tak tady to je vidět. A tak 380, tak to jsem přestřelil. No tak to k té 360 se nemá moc jako velký rozdíl už, tak je to 380 teda, no, takže není to úplně nejslabší motor, on tam je dokonce v tadyhle, v tom letom modu dokonce i je tam nějaký slabší motor než 360, teď už nevím kolikátka to je, nějaká 320 snad nebo něco takového, to podle mě už jako jede hodně špatně potom, ale nevím. Každopádně takhle jako to asi nějak zvládnem. No to nedalo pokutu, jo. To se teda divím, asi ty radary tam byly jenom na voz dobu zřejmě. Nebo jinak nevím. Tak tohle je jediná dálnice tady, jestli se to tak dá nazvat, co je tadyhle na Islandu. Takže si ji musíme pořádně užít. Protože jinak jako tady prostě nic takovýho už není. Nic takového. Jo, s tím zrcátkem to se nám bude dost i hodit potom, jak tam pojedeme právě v tom terénu. A jinak nevím přesně, kdy má vyjít ta beta. Novýho updateu Euro Truck Simulator 2, ale každopádně už vyšla beta verze novýho updateu 1.29 American Truck Simulatoru, takže Euro Truck Simulator 2 vyjde opravdu už ta beta verze 1.29, kde doufám přidají tu novou Scanii, tak to vyjde velmi brzy podle mě. Já jsem čekal do poslední chvilky, jestli náhodou na ten pondělek bych to nestihl ještě natočit, ale fakt to vypadá, že to dneska, což je neděle, nevyjde, jelikož už je večer, tak to už absolutně nemá šanci asi vyjít. Naštvalo by mě to docela. Každopádně určitě, jakmile vyjde ten update, já jsem se tady to přemáčko jsem si dal a tam aktivoval retarder. Každopádně, jakmile nám vyjde ten update 1.29, tak to udělám prostě tak, aby to vyšlo ten update z toho, nebo ten let's play z toho co nejdřív. Takže i kdyby třeba, já nevím, nějaký den, co je stanovený na nějakou určitou sérii, se to mělo nějak posunout nebo něco, tak to prostě nějakým způsobem vymyslíme, protože chci opravdu, aby ten díl z toho updateu vyšel co nejdřív, abyste to co nejdřív viděli. Tak, tady máme sekruhový objezd, tak to nějak tady opatrně projedem, dobré, super. A už si tady docela jako umím poradit s těma úzkýma kruhovýma objezdama, už jsem se na to zvyknul, takže to je jedině dobře, jako protože ze začátku jsem tam všechno schodil hned, tyjo. No jo. A nevím, kdy přesně vyjde to DLC Italia, ale každopádně, jakmile prostě vyjde ten update 1.29, ta beta verze, tak pak budu natáčet teda Euro Truck Simulator 2 dvakrát týdně. To znamená, že v pondělí bude vycházet asi ta vanilla série, jak to bylo jakoby dřív, a ta modová série nebude vycházet v pondělí, ale bude vycházet nějaký jiný den. To znamená, že prostě v pondělí vždycky budeme projíždět prostě třeba tu Itálii nebo nějaký novinky, co třeba tu novou Scanii si budeme ukazovat a tak dále. Tak prostě ty oficiální věci budeme ukazovat v pondělí a pro moc budeme jezdit někdy. Který den? Pravděpodobně ve čtvrtek, myslím, že jsem si říkal. Asi ve čtvrtek to bude vždycky vycházet pak. Už se to velmi blíží, takže myslím si, že se máte na co těšit, aspoň bude toho Euro Truck Simulatoru 2 zase víc. A ukážeme si toho spousty, takže se máte na co těšit. A zároveň teďkon je nově, i jelikož jste měli obrovský zájem o Farming Simulator 17, tak teďkon vychází Farming Simulator 17 dvakrát týdně taky, takže taky super, respektive bude vycházet dvakrát týdně. Zítra, pokud všechno vyjde podle plánu, tak by měla být Farming Simulator 17, protože v minulém díle Farming Simulator 17 jsem řekl, že když tam bude 2500 lajků, protože jste psali hrozně moc v tom předchozím díle předtím do komentářů, že byste rádi, aby byli prostě, aby těch dílů bylo víc týdně, tak jsem vám řekl, že jestli máte o to opravdu velký zájem, abyste mi to ukázali tím, že tam dáte 2500 lajků a tím pádem potom, že to bude vycházet dvakrát týdně, wow, tak tady jsme dostali hezkou pokutu. Což jste dosáhli úplně v pohodě, asi za nějakých 18 hodin jste to dosáhli přes 2500 lajků, což jsem ani nečekal, že to bude tak rychlý, takže Farming Simulator 17 teď bude vycházet v úterý a v pátek. S tím, že City Skylines, který byl v úterý, tak se nám posouvá na středu, jelikož jsem chtěl, aby byla co největší mezera mezi těma dvouma dílama Farming Simulatoru 17. Tak, OK. Tak, mýto. Tak zaplatíme, OK, mítný.
Tak. A jak dlouho nám trvá, než se dostaneme tam, jak nám dlouho to bude trvat? Hele, za chvilku jsme tady. Tady pojedeme a tadyhle už potom nahoru. A ty krásno, na to jsem fakt se na to těším už hrozně dlouho, až tam pojedeme na tadyhle tu cestu. Takže jsem fakt zvědavý, jak to tam bude vypadat a jak se s tím poradíme. Pak tam jsou určitě i nějaký další cesty, které si budeme moct ukázat. Určitě potom chci, aby jsme jeli na ty Špicberky. To jakmile to bude možný, tak tam pojedeme. Určitě na to se můžete taky 100% těšit. Jako uvažoval jsem nad tím, že bych to nechal třeba na Vánoce, ale to je zase ještě docela dlouho, jako, nebo je to ještě docela daleko, takže spíš to vidím na to, že prostě to asi nějak co nejdřív tam pojedeme. Teďko nejdeme tadyhle na ten sever toho Islandu a nevím, jestli to stěhneme za tenhle díl odvést, možná to necháme na dva díly, to uvidíme, každopádně určitě potom 100% nějak pojedeme na ty Špicberky co nejdřív, protože tam jsem taky zvědavý, jak to bude všechno vypadat. Samozřejmě musíme se tam nejdřív nějak dostat, takže musíme se dostat někam na ten sever Švédska nebo kam, nebo Norska, no a od tam ať tam potom se nějak dostaneme. Tak tady táhneme tyto tady taky kopce, ale tady tady už jsme jeli, minimálně v tom streamu. Teď nevím, jestli v Let's Play, ale ve streamu jsme tady už jeli. Jo, to jsme asi jeli jenom ve streamu tady, protože tudy jsme jeli vlastně někde tam. Ne, kecám, v Let's Play jsme tady taky jeli vlastně, kecám, ne. Ve streamu jsme tady ani nejeli, jenom ve streamech vlastně. My jsme jeli totiž minule vlastně, že on, že jsme jako tadyhle, jak bude ta křižovatka potom, kde pojedeme na tu extrémní cestu, tak jsme jeli vlastně jakoby rovně a neodbočovali jsme. Takže jo, tudy jsme jeli už normálně. Zvláštní, že na té střeše je tolik sněhu, ale tadyhle kolem tolik sněhu není. To je trošku zvláštní, ale nevadí. Víte si, kolik je sněhu na té střeše a jinde sněh není. Nevím, možná to tam netajete tak rychle. Třeba. To je nějaký zvláštní úkaz možná. Možná jo. Možná ne, kdo ví. Tak, hele, zatím jsem to zvládnul, ale nijak jsem to jako tady neodřel, ačkoliv je to malý kouší prostě, tak zatím se to zvládlo. Můžete mi prosím vysvětlit, proč mě to vede nalevo, ten kruhový objezd, jakože máme doleva, jakože to máme do protisměru na tom kruhovém objezdu, jo. To by bylo docela zajímavý, jako no to úplně nevím, jestli je dobrý nápad, teda upřímně. Jako upřímně si to úplně nemyslím, teda no, to si myslím, že by úplně moc dobrý nebylo. Nemyslím si to úplně moc, no. Každopádně jsem teďkon šlápnul na to teda a za okamžik to, a tady už to vypadá, že už to tam bude, fakt jsem na to zvědavej. Schválně si typněte, jestli to projedeme nebo ne, já nevím, jak moc velký terén tam je, nebo jak moc je tam sněhu. Každopádně jako, myslím, že jsem viděl už pár obrázků a vypadalo to tam dost extrémně, takže to se máme na co těšit teda, a ten náš táč se má taky na co těšit teda, jako to se má hodně na co těšit, protože to bude šílený, to bude hodně šílený. Tak, tady ještě ne, to je nějaká cesta, která tam má zablokovaný to, že se tam nedá jet. No a tadyhle někde už to bude. 392 km, jako kilometrem, aby jsme to možná teoreticky v dnešním díle stihli, to uvidíme, ale jako ta poslední vzdálenost nám bude čekat, bude trvat asi extrémně dlouho, takže si zase tak úplně nejsem jistý. No, uvidíme, pokusíme se to nějak zdolat, každopádně hlavně je vůbec to nějak zdolat, a tady to zase nějak malinko klouže nebo co. Hlavně je to nějak vůbec dolat, nebudeme si nějak dávat za cíl to projet co nejrychleji nebo tak, protože tam opravdu bude hlavně nějak nezapadnout nebo tak, protože kdyby se tak stalo, tak to nebude úplně moc dobrý, to nebude úplně vůbec moc dobrý. Pokud bychom tam náhodou zapadli, tak si asi načtu nějaký ten quick save, co se nám tam dělají automaticky ty savey, ty autosavey. Protože kdybychom se museli resetnout jako servisem, tak by nás to asi hodilo pravděpodobně do toho cíle, který bude asi nejblíž. Takže to jako úplně nechci, aby jsme tím přeskočili tu cestu, takže když tak použiju autosave v nejhorším. Ale doufám, že k tomu nedojde. Doufám, že k tomu nebude muset dojít. Že to prostě zdoláme normálně bez toho a nebudeme mít vůbec žádný problém. Snad ne. Jinak tím, že jsem prodal ten kras, tak máme teďkon nějaký 1 376 000, takže to docela jde. Když tak jako můžeme to využívat na nějaký potom ještě vylepšení toho táče, když tak plus ještě určitě něco vyděláme například za tenhle náklad a tak. Ale samozřejmě musíme mít zároveň i na splátky. Ale jako myslím si, že ty kros, tam to nějak jako klouzlo, ale myslím si, že jako to bude velice zajímavé. A tady už bude ta odbočka, tady už bude ta odbočka, tak to jsem zdravý. No. A tady to je, musíme natankovat nebo ne, nemusíme, půlka nádrže, podle mě fakt v pohodě. Myslím si, že to je úplně v pohodě. No tak jo. Takže tady odbočíme. Tyjo, tak to se máme na co těšit, opravdu teda. Tak jo, jedem sem, tady ten před náma to Volvo tam taky jede. Ono to asi nebude úplně hned, ještě jako že by to tady bylo nějaký takhle šílený, jo. Jako ten sníh přímo, ten bude asi až dál, nebo nějaký ty extrémy, protože ono tam i značky na mapě to vlastně značí, kde je sníh. A tadyhle ještě tyhle zatáčky budou asi v pohodě. Pravděpodobně do tohohle města se dostaneme ještě v pohodě, ale tady už to začne.
tady tyhle zatáčky, to už bude ten správný extrém, jako. Ale pravděpodobně cesta do tohohle města ještě bude v pohodě, tam ještě asi problém nebude, ale uvidíme, no, uvidíme, tyjo. Takže teďko jako ještě hned to takovej extrém nebude, hned to nebude tak těžký. Ale jako už to je tady sníh, jako to jo. Kolik máme stupňů? Nám to píše, že je, vidím to správně, že nám to píše, že je 11 stupňů. To se mi snad zdá, ne? Tak možná, že se mi to zdá, to možná jako, víte co, to tak asi nebude. Ne, já nevím, vážně, já nevím. Nevím, nevím. Tadyhle je to nějaký zadělaný, nějaký zapadaný ta cesta. No, tak to jo. Tady je nějaká řeka vedle nás. A všude v dáli samozřejmě hory, skály a všechno. A tady už je trošku horší cesta. To není úplně ideální. To není úplně na cestu ideální, teda musím říct, jako. Jestli takhle pojedeme celou dobu, tak to teda nevím. Ale tak zvládneme to, úplně mám pocit, že to bylo bez varování. Tady byla nějaká varovná značka, jako nevím, co tam ani bylo přesně, ale každopádně. No to bude teda zajímavý, jestli celou dobu pojedeme takhle, tak asi vytřepem ten náklad mezi tím. Pravděpodobně. Ale aspoň to neklouže, a dobrý, tady už je normální cesta. No teď mi to přišlo, že to trošku uklouzlo, ale jinak dobrý. Jinak v pohodě, jako úplně. Je zajímavé, jak to je, ačkoliv tady jsou jako trošku kopečky, tak ale pořád ve výsledku je to takový dost jako rovina. Aspoň mi to přijde. Jako jo, jsou tady kopečky takhle hory, ale nejsou nějak až extrémně vysoký, jako. Tady máme takhle most, jasně tam je nějaká uší řeka, OK. Tady je nějaký odpočívadlo, dobře, ale jako docela to táhne do těch kopců, já tady najíždím dost do toho protisměru, ale tak tady to stejně moc nějak nejezdí. Já úplně nevím, jak moc zapadaný to tam bude, jestli ten sníh bude, no ono záleží taky potom na tom, jestli to bude do kopce nebo ne. No prostě uvidíme, jestli to zvládneme. Budeme doufat, že se to přežije, že s tím nebudeme mít takový velký problém. Hele, tady je odpočívadlo, super, ale to nepotřebujeme teďkon. Máme aspoň hezký den, máme 9 hodin ráno, takže to na to krásně tady uvidíme. Jako v noci, to je ještě, to by bylo hodně extrémní. To už by byl jiný extrém, ale tady je zase zničená cesta. To tady je úplně takový, wow. Tak tady to úplně skáčet, jo. Tady musíme táhnout. Já zatím mám teda automatický řazení, ale ten automat, ale jako mám pocit, že si to potom budeme muset dát jako na to sekvenční řazení, protože jajajaj. Už tady jako ta cesta není dobrá, ale bude hůř si myslím. Myslím si, že bude o dost hůř tadyhle. OK. Takhle mám pocit, že kolem jedoucí auta vůbec jako nejezdějí radši. Pro jistotu. Skáče to docela šíleně, jo. Ale jako ten výhled je tady docela pěkný, tak jako. Tadyhle prostě celkově to prostředí je tady fakt pěkně udělaný. Vím, že to říkám skoro v každém díle, že to prostředí je hezky udělaný, ale nemůžu si pomoct, protože to fakt jako vypadá dobře. Když se na to tady podíváte, tak se mi to fakt líbí. Sice by mohly být ty kameny trochu od sněhu, co jsou tady, to je jako malinko škoda, ale jinak je to jako dobrý. Wow, tak jako trošku musíme ale mírnit tu rychlost. Musíme trošku jako opatrně, protože takhle bychom moc daleko nedojeli. Ale zatím jako se to daří docela. Tady už je zase pěkná silnice popátky, hele, že tamhle je ta silnice, kde jsme jeli, no jasný, tamhle je vidět silnice, kde jsme jeli, to je super. Takhle vidíme, tyjo, tady jsme to takhle objížděli, ale tak to se jinak nedalo udělat. To by tady museli stavět strašně nějaký šílený most, strašně nákladný, takže jsme to museli takhle objíždět, no. To se nedá nic dělat, to se nedá nic dělat. Jsem zvědavý, jak tam jsou ty šílený serpentýny potom za tím městem, který nás tady za chvilku čeká už snad. Jestli to tam je jako fakt jako do kopce, nebo jak to tam bude, to se uvidí všechno, to se uvidí. Ale mám pocit, že kolem jedoucí tady fakt nejezdí, jako není nějak jako noc nebo tak, takže mi připadá, že tady prostě kolem jedoucí asi vyply, nebo já nevím. Fakt mi to tak připadá, a tak je to možný, že si říkali, tak tady nikdo nebude jezdit moc, nebo tady jede fakt něco vzácně, nebo pak se tady něco připojí, nějaká stanice, kde už je budou jezdit, nevím, to je za značku. Něco nějaký ptáci, nebo já nevím, něco takovýho. Že pozor, pozor, ptáci tady lítají, možná tadyhle, jak je tady ta voda, takže tady lítají nějaký ptáci, jak se máme dávat bacha, zřejmě něco takového to asi bude. A je, co se tady bude dít. Taká křižovatka, jo. Jo, tady už bude to město, OK. No a pak začne ten extrém za chvilku. Co, dej přednost vízě, what? To je jako, že se dá, že může zvedat ten most, nebo? To bylo, co? Přidávali tam tu značku. Jestli to je, možná to je most, který se zvedá. Jinak si to nemůžu představit, proč to tam jako dávali, ale OK, každopádně tadyhle dáváme přednost, ale tady je značka znova, tak nevím důvod, proč by teda měla být i tam, nebo já nevím, nevím. Nevím. Těžko říct, každopádně jsem zvědavej, protože v American Truck Simulatoru tam přidali v tom updateu to, že se tam random ukazují nějaký prostě
nastane se nějaký eventy, jako já nevím, že tam třeba je nějaká nehoda, nebo nějaký, nevím, že tam spravují silnice, nebo že tam někde je odstavní vozidlo, nebo takovýhle různý věci, že se tam random objevujou. No a jsem zvědavý, jestli něco takového přidají právě i do Eurotruck simulátoru, ale předpokládám, že snad jo, jako to by bylo dost dobrý. A je to prostě ne, že by, teda aspoň myslím, že to není na stejném místě vždycky, že by to bylo, ale prostě, bohu, tady takovýhle most úzkej, hustý. Není to tak, že by to bylo vždycky na stejném místě prostě, ale je to tak, že to máte různě tam prostě generovaný. Takže jako, jestli to bude i v Eurotruck Simulatoru 2, tak to bude hodně zajímavý. No každopádně, teďkon už jsme minuli to město, takže už se velice, velice blížíme. Oh, tady se spravuje nějaký most, tam se nedá jet, myslím, že jo. Přišlo mi, že se nedá jet, ale jako, úplně jsem si nevšiml ty bariéry nějaký, jako že bychom tam nemohli jet, ale víte co. A tady už se to blíží, tady už se blíží ten extrémní terén. No jo, no jo, to bude teda. Šlapem na to, tyjo, ale tady už to teda bude i pěkně prudký. Já si asi tady přepnu snad na manuální řazení to už. To jsem zase přehnal, možná trošku tu čtyrku. Tak dáme pětku, dobrý. A jedem. To bude nezvyk, tyjo, teďka řadit si sám, ale to zvládnem. No, tady už se nám to trošičku jako to, tady už se nám to malinko jako narovnává, no. Ale stejně tam potom určitě budou šílenkovce. A tam už vidíte určitě na mapě značku té vločky. No, a tím nám to začne. Tím nám to už šíleně začne. Hele, tady něco jede dokonce. Nevěřím, já jsem myslel, že tady nic nepotkáme, tyjo. Tyko moc se nám tomu jet nechce teda do kopce. Wow. To tady valí z toho kopce, tyjo. Ale jako zdá se, že nějak jako jede. Tak když to projel tenhle Renault, údajně, jestli se neotočil tam, tak bychom to teoreticky mohli zvládnout taky. Ty já tam tu šestku prostě nedám. Tam musím nechat tu pětku a možná i tu čtyřku už bych tam mohl dát. No a ta čtyřka nemá cenu. Musím se tady naučit řadit s tím, protože fakt tadyhle moc jako ještě je to trošku jinak než funguje to trošku jinak než ta převodovka naše, ta jiná. Takže se s tím budeme se trošku naučit ještě. Než jsme byli zvyklí z normálního Eurotruck simulátoru, že jo. Tak teď už ale to můžu podřadit, ne. Dobrý, teď už můžu. Táhne to. No nevím úplně, jestli s tím sekvenčním řazením, jestli si úplně pomůžeme, ale zkusíme to. Tak trojka. Táhnem to. Čtyřka dá to. Tak ne, sorry. Co se stalo? Tak to byla chyba. Wow, počkej. Co se stalo? To prostě nejde. Najednou to prostě vůbec nejede. Co to má být? Ono to jako jelo a najednou se to zastavilo prostě. To je šílený, počkej, asi to zkusím dát na automat. Co se jako děje? To prostě nejde. To nemá šanci vytáhnout, počkej, tak já dám závěrku. Ne, to prostě nejde. To je špatný. Tak to je hodně špatný, tohle jsem teda nečekal. Ajajaj, počkej, tak já se dám teda manuál, protože to nemá smysl tam. Jedem. To nevytáhne. Hej, tak to je teda blbý, to jsem teda nečekal, že to budeme potřebovat až takový výkon. Počkej, já to trošku odsouvám teda. Zkusíme to malinko odsouvat. A uvidíme, no. Počkej, to nemá smysl moc takhle kousek asi, ale já to zkusím. Jako jede to malinko, ale to je fakt malinko, tyjo. Počkej, ale tak teď můžeme dát možná jedničku. Ne, nemůžem. Počkej, já zkusím takhle to otočit takhle, abychom to projeli trošku takovou taktikou. Musíme trošku taktizovat. Tak. No tak to nevím, jestli úplně projde tohle. Hej ty kráso, to je blbý, tak to jsem, s tímhle jsem teda nepočítal. Že bychom to až takhle nezvládli. Tam čeká nějak hodně radši. Pro jistotu. To je blbý, jo. Tady úplně do toho sněhu bych neměl moc jezdit, to nebyl dobrý nápad. A teď tady totálně zapadnem, ne? Počkej, mám se to vypnout nebo ne? Jeď, počkej, já si dám automat teďko, jestli nám to pomůže. Nás to stáhne, proč nás to stahuje? OK, asi nám to uklouzlo úplně totálně. To je blbý, ani autosave nám nepomůže. A ono to prostě, ne. Víte, co uděláme? Počkej, kam nás to hodí? Do tohohle šíleného města, počkej, to je kde? Co? Tohle nás to hodí až tam? A to já nechci tohle, ale přesně. Proč nás to nehodí sem, ty tady je to blíž. To je blbý. No tak. Počkej, já to zkusím odpojit.
Dobrý, jedem. On to nevyjede ani samo, tyjo. To je strašný. Jo, tak to nevím, jestli jsme si pomohli takhle. Čekaj, můžu dát jako takhle. Čekaj, to projede, že by. No tak. To nedává vůbec. OK, ale pro tady ten Let's Play ze hry Euro Truck Simulator 2 to bude všechno. Pokud se vám video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte video ohodnotit lajkem a pokud chcete být informovaní o další naší tvorbě a samozřejmě i o pokračování tohoto nákladu, jak se nám to dál povede tady dovést a jestli to zvládneme, tak rozhodně, pokud jste tak ještě neučinili, tak zanechte odběr nebo subscribe na našem kanále. Můžete si taky zapnout notifikace na nová videa pomocí toho zvonečku, který je vedle tlačítka odebírat, čím vám budou chodit notifikace na nová videa a nepřijdete tím o žádné video. A já se na vás budu těšit zase příště u dalšího dílu. U dalších videích. Loučím se s vámi a čau.